Dobrý den, já jsem Radek z realitky 3P bydlení. Hledáte jedinečný dům pro vlastní bydlení anebo investici? A co takhle zkombinovat obojí? Tato vila se 3 samostatnými bytovými jednotkami a možností půdní vestavby v Novosedlicích u Teplic je přesně tím, co hledáte. Vítejte na prohlídce. Jsme v klidné části Novosedlic, v blízkosti přírody a kompletní občanské vybavenosti. Jen pár minut autem odtud leží centrum lázeňského města Teplice s kavárnami, obchody a kulturními akcemi. A pokud milujete přírodu, Krušné hory máte na dosah ruky. V této výjimečné lokalitě vám představujeme vilu, která nabízí jedinečný potenciál. Všechny 3 samostatně přístupné byty v domě jsou o dispozici 3+1. V přízemí a prvním patře domu nalezeme 2 totožné byty o podlahové ploše 102 m2 a ve druhém patře podkrovní byt o ploše 92 m2 s terasou o velikosti 6 m2. Strop bytu je zateplený. Ve třetím patře domu je původní nezateplený půdní prostor o velikosti 45 m2 s potenciálem vytvoření další bytové jednotky. Šindelová střecha je cirka 15 let stará. Dům je částečně podsklepený. O vytápění se stará centrální plynový kotel se zásobníkem na teplou vodu. Každý radiátor má poměrové měření. Podkrovní byt má vlastní boiler. Veškeré rozvody byly kompletně zrekonstruovány před 10 lety. Jednotlivé byty mají vlastní odběrné místo na elektřinu. Všechna okna v domě jsou plastová, ve sklepě se nachází také historická studna. Zastavěná plocha domu je 137 m2 a k domu náleží ještě dvorek a zahrada o celkové velikosti 573 m2. Pokud máte velkou rodinu, je tato vila ideálním místem k bydlení. V případě, že jste investor, nabízí výbornou investici. Zajímavý potenciál je i řešení vlastního bydlení a zároveň příjmů z pronájmu dalších prostor. Díky velké poptávce po pronájmech se jedná o bezpečnou investici. Zaujala vás tato vila v Novosedlicích? Tak neváhejte a kontaktujte mě, Radka Vavřinu, ještě dnes a domluvte si osobní prohlídku. Těším se na vás. A další informace na 3pb.cz/josefská.